pouze. No jen co podívejte, odjede a budete to mít. A pouze. No, ať jede pouze. Nikdo se ho neprosil a ten ho nevrat. Ať to dělej sám. Ježišmarja, babu by neradši udělá, je to nejhorší. Do ní nespaň takovej útrej pojď. Ježišmarja. Jen ten bočný sousen. A uvidíš, jaký taky ten svinson. Samý to ochlastaj pivu a člověku dať takovejhle čtingo. Já vím, proč takhle vyvádíte. V tomhle horku vám se nosí, pivo vy jste možná dáte takový alutry. No jak se vyzvánu, že nic nedáte, mám vyzvánu, než se najít. Že vám, maminko, huba neupadne, slyšíte to, který trápíme hlady. No, když si to pravda, boli ne, prosím tě, nepovídej, já to moc dobře vím. Na mě už nezáleží, já jsem stará baba, přesto se nebaví. Tak neokrmíte takovej moc mejdama. No, že vám huba neupadne, maminko, že si od huby utrhne, sami přinese a bude právě takový. No, a nikdy tak neuděláš. Na co bych vám dělala říct, když ho nemáte čím kousat? No nemám. Já mám tam zuby trhlý, ty šuplety. To máte, 15 let, ale ještě jste si je nešupla do huby. Či byste to asi kousala? No, to je jedno. Tak aspoň gula jsem se mi nějak dal. Maminko, vy dobře víte, že po guláši trpíte průjmama.